Já jsem si hrozně přála pocítit svoje srdce. Ptala jsem se lidí, jak to vypadá, když cítíte svoje srdce. A teď už to vím. Ta hloubka tohohle semináře mě naprosto šokovala, protože se mi tady dostává vysvětlení na spoustu otázek a spoustu takových nezodpovězených teorií, které jsem měl načtený, ale neměl jsem v praxi zmátlý. Já jsem sem přijela u Ondana z Prahy, přepracovaná, odjíždím úplně uvolněná, rozkvetla, cítím se fakt hrozně moc dobře. Z tady toho semináře si odvážím velký uvědomění, ohromnou sílu a velký klid v sobě, ohromnou lásku a otevřenost. Já bych chtěla strašně poděkovat za tenhle pobyt a nemůžu dodat nic jiného, než že to byl nepopsatelně silný zážitek. Jsem si dovolil vystoupit ze své komfortní zóny a jsem rád, že jsem to udělal a jel bych znovu. Když uvidíme, co dokážeme vlastně s tělem, jak se dokážeme otevřít, tak teprve tady jsem tomu uvěřil, že to lze. Ty nejkrásnější věci se dějou za tou hranicí té komfortní zóny. Je to úžasný kurz, který má ohromný náboj a dobří holuby se vracejí. Takže já už opakuji po několikáté a vím, že rozhodně ne naposledy. It was a very wonderful and life-changing experience. I'm so grateful to experience this very joyful seminar. A cítím se dobře, cítím se líp a jsem nabitý a moc děkuju Richardovi a Denise, díky moc. Úplně neskutečně jako obdivuju tu harmonii mezi Richardem a Denisou, která tam je. Mně to úplně přijde, jak oni mají tu zkratku dár, jo? Tak mi to přijde fakt jako dár, protože to je krásný. A je to úplně úžasný v tom, že jsou jako bývalí partneři a že takhle krásně jakoby rezonuje, že se doplňují. Je to fakt jako úplně, jak když člověk jako je na vlně s nima a je to nádherný pro mě. Jako, takže to jako fakt obdivuju a jsem za to jako vděčná, že jsem to mohla zažít. Byl to můj nejsilnější zážitek s nimi. Jestli je někdo vědomá žena, tak je to Denisa. Já před ní prostě smekám. Probuzení, vnímání svého těla. Radost. Kortač mi vrátil do života radost a smích. Já bych chtěla Denise a Richardovi moc poděkovat za radost a lehkost, se kterými tady z toho kurzu odcházím. Autenticita, čistota a pravda. Láskyplný dotyk, ozdravující a otvárající. Radost, síla, vnitřní síla, štěstí. Energie, podpora, změna. Já odjíždím úplně plná energie. Nuž, nejkrásnější 10 dní v mém životě.